Tak dostal jsem od Ericha Brabce zpětný balón a špatně jsem si ho převzal. Balón jsem měl pod nohou a dotírající nešpor byl hodně blízko a bál jsem se, že bych ho trefil. Tak jsem ho chtěl obejít a bohužel to vystih a stalo se to nejhorší, co se mohlo stát. A byl to gól. Tak musí se z toho dostat hned. No. Tak jako, já jsem to vzal, že se to vrátit nedá. A chtěl jsem to nějak klukům odčinit, no a doufal jsem, že aspoň jeden bod z tohohle zápasu urvem a bohužel to se nestalo a doma jsme ztratili 3 body, no. Tak kluci mi říkali, že jeden gol jsem chytil, jeden gol jsem zavinil, takže vlastně mám čistý štít a že mě potřebujou a abych byl v pohodě a určitě jako jsme tým a Jak říkal asistent trenéra, společně vyhráváme, společně prohráváme, takže kluci mě určitě podpořili a já jsem jim tu druhou půli chtěl odčinit a udělal jsem všechno pro to, aby jsme aspoň ten bot urvali. No. Asi tak. Tak loni to je dějepis, to už si nepamatuju, dneska. Je to škoda, no. Těšil jsem se na ten zápas. Cítil jsem se dobře, bohužel jedna chyba, no. Když ti udělá golman, je to vidět. Stalo se, no. Tak my jsme si před sezónou s klukama dali nějaký cíl. Samozřejmě důležitá je záchrana, ale nechcem pořád každý rok hrát o záchranu. Dali jsme si nějaký vnitřní cíl, který chceme dát. A dneska určitě kluci hráli, si myslím, se Spartou vyrovnanou partii, což je do budoucna určitě velký pozitivum. A já si myslím, že kluci, co dneska předvedli, zaslouží obrovský klobouk dolů a já jsem na ně obrovsky hrdý. A o to mě to mrzí víc, že jsem jim dneska moc nepomohl. Hrálo se těžce. Většinu času jsme byli bez míče. Sparta je momentálně nejsilnější v kombinaci v lize a my jsme s tím počítali a myslím si, že jsme se docela drželi a až nás rozhodil trošku ten první gól, no, inkasovaný. To je jako, trochu se dá říct, že jo, ale už to tak neberu, už je to dlouho, teď jsem šťastný, že jsem Bohemce. Myslím si, že daleko nebyl, myslím si, že byl naopak velice blízko. Do toho nešťastného prvního gólu, to byl vyrovnaný zápas, vlastně oni tam měli tu samostatný nájezd, ale jinak se tam moc nedostávali, ba naopak my jsme taky měli břevno, takže myslím si, že nám minimálně k bodu nechybělo daleko. Jak je to hodně deprimující, vždycky nám chybí krok nebo kousek pro nás k velkému úspěchu, protože bod se Spartou se tak dá považovat. Takže je to hodně smutný. Tak my samozřejmě ten zápas ukázal, že jsme se dokázali na Spartu dobře připravit. Pro mě jako trenér je důležité to, že to, co jsme si před zápasem povedali, to, co jsme vlastně v tom týdni trénovali, tak dokázali hráči do puntíku plnit. A dokázali jsme samozřejmě v tom strednom pásme dobře bránit, dokázali jsme, alebo mali jsme dobrý prechod do útoku a to, co jsem avizoval před zápasem, že chceme Spartu potrápit, to se stalo. Je škoda, že jak my samozřejmě jsme mali šance, tak Sparta mala šance, které se nevyužili a je škoda, že vlastně to hrubou chybou jsme dostali Spartu na koňa. To jsou zápasy, nejen tento, ale vůbec zápasy jsou většinou o tom prvom góle a zvlášť so supermi, který je favoritom, který je v té soutěži, tak samozřejmě dať mu taký matchball je samozřejmě pro mužstvo těžké. Musím povedať, že nás to asi na 15 minut v tom rozlete zabrzdilo, ale jsem rád, že tomu z toho ukázalo charakter a dokázalo samozřejmě se zdvihnout a dokázalo do konce zápasu o ten výsledok hrát. Musím povedať, že to musto pristupuje dobře k tomu. Po druhé, sami víme, že dneska nemohli zhruba 4 hráči z základu hrát,
čo si myslím, že proti Spartě až taký široký kader samozřejmě nemáme. Som rád, že tí hráči, ktorí zase nastúpili, hrali na hraniciach svojich možností a ja dúfam, že sa dokážeme samozrejme zlepšovať a dokážeme tie ďalšie zápasy samozrejme zvládať tak, aby sme samozrejme mohli v kúde samozrejme hrať.